Asi běží domů. Dneska je 30. září, poslední zářijový den, a to je Národní den epilepsie. My už si o epilepsii v snídaní slovo povídáme, nicméně dneska se zaměříme extra na ty nejmenší pacienty, tedy na děti. A tady vítám primáře dětské neurologie Thomayerovy nemocnice, pana Jana Hadače. Dobré ráno. Dobré ráno. A rovnou se zeptáme právě na ty nejmenší pacienty, tedy jak často trápí epilepsie právě děti. Tak epilepsie jako taková jsou vlastně spontánně se opakující záchvaty. V dětském věku je to asi 1% populace, to znamená každé z té dítě vlastně trpí chronickou epilepsii. Kdybychom ale vzali jednotlivé vyprovokované epileptické záchvaty, což není epilepsie, třeba záchvaty při teplotě febrilní křeče, tak to je až 4% dětské populace, takže to není vůbec vysoké. Jak brzo nebo v jakém věku dítěte dokážu rozpoznat, nebo vy dokážete rozpoznat, že trpí epilepsii? Kdykoliv v podstatě epilepsie se může projevit od narození, od prvního dne života až do pokročilého věku, to znamená nejenom u dětí, ale i u dospělých, takže vlastně od nula do smrti. Co když jsme svědky toho, že nějaké malé dítě dostane epileptický záchvat? Přece jenom u těch dětí je to ještě problematičtější a člověk má asi větší strach nějak zakročit, takže jak pomoct? Tak laická veřejnost má v povědomí hlavně ty ošklivé záchvaty s křečemi. Tam první pomoc v podstatě je jenom stabilizovaná pola na boku a nechat ten záchvat proběhnout tak, aby to dítě se neopařilo, neuvodilo se a podobně. Eventuálně rodiče, kteří mají už zkušenosti s těmi záchvaty, mají preparáty, kterými se dají ty záchvaty zkrátit, třeba podáním rektální cestou do zadečku. Nicméně ty záchvaty mají velmi pestrou symptomatologii a může to být jenom záraz. V podstatě děti se může zahledět a nic dalšího hrozného neprobíhá. Takže spektrum těch záchvatů je veliké, široké a jenom některé z nich mají tu dramatickou symptomatologii, jak jste uvedla. Ještě na závěr našeho rozhovoru, existuje nějaká prevence proti epilepsii? No tak řada epilepsií je třeba geneticky podmíněná, tam ta prevence příliš nefunguje, ale samozřejmě existuje určitá prevence třeba po úrazových epilepsií nebo epilepsií po zánětech a podobně těch druhotních epilepsií, které vznikají na základě nějaké poškození mozku. Tak tam vlastně prevencí vzniku toho poškození mozku do jisté míry provádíte i prevenci epilepsie. Helmy cyklistů, klasické dítě jezdí na kole bez helmy, má těžký úraz a následně po úrazu epilepsie, takže tam ta helma vlastně prevencí epilepsie.